Dobrý den, těší mě, že vás mohu přivítat u dalšího videa ze série Jak na to. Jmenuji se Zuzana Bubelová a provedu vás dnešním dílem. Dnes se budeme věnovat technologickému pokroku, který vám usnadní práci. Mám před sebou inteligentní tiskárnu štítku Lights Icon a příslušenství k ní. Tato tiskárna není jenom hezká a inteligentní, ale také jednoduchá na ovládání. Postupně si projdeme, co všechno umí. Software umožňuje připojení k tiskárně pomocí Wi-Fi nebo USB kabelu. Spolupracuje s tablety, chytrými telefony, notebooky nebo stolními počítači. Stáhnete si je jednoduše přes internet do zařízení, ze kterého chcete tisknout. Tisk probíhá pomocí termálního tisku. Není tedy potřeba doplňovat žádný toner ani inkoust. Tiskne plastové i papírové štítky. Je velmi rychlá, vytiskne až 200 štítků za minutu. Automatická řezací hlava umožňuje celou řadu formátů s použitím jedné jediné kazety, takzvaná nekonečná kazeta. Jiné kazety, které mají už předem předdefinované formáty, umožňují tisknout například adresní nebo archivační štítky. Systém inteligentní kazety ukazuje, jaký typ kazety máme uvnitř a kolik štítků ještě můžeme vytisknout. Výměna kazety je velmi jednoduchá a rychlá. Kazety jsou vyrobeny z recyklovaného papíru a po vypotřebování se dají 100% zrecyklovat. Napájení tiskárny probíhá buď pomocí kabelu přímo ze sítě, nebo pomocí externí baterie, tak jako tady máme my. Tiskárna je potom velmi snadno přenosná, váží něco kolem 1 kg a vydrží nabitá až 12 hodin. Ať už jste téměř kdekoliv, Lights Icon vás v tom nenechá. Potřebujete vytisknout adresní štítky, označení zboží nebo například štítky na šanony? Žádný problém. Tiskárna je využitelná v provozu, v kanceláři, v potravinářství, ale také ve zdravotnictví. Jeden z našich zákazníků tyto štítky používá k označení rentgenových snímků. Doufám, že vás tato inteligentní tiskárna nadchla stejně jako mě. Pokud budete mít nějaké další otázky, kontaktujte svého obchodního zástupce nebo napište k nám na marketing na e-mail marketing@smero.cz. Mějte se moc hezky a na viděnou v dalším díle.